Jak to píská, ty vole? A jde pískat na nádraží. Tam brankář je taky nepodrží, vy. Já bych podržela hned. Lubošku, chutnalo? Výborný, teplý. Lubane, ta po tobě jede. Evidentně. Aha, to je čtvrtá cenová. Hejbejte se do hajzlu! To moje stará rychleji sedí, než on běží. Ty Lubane, protékáme hajzl. Podíváš se mi na to. Zítra. 11:43. Halo, přijedu, opravu provedu, 3 stopky to beru, go. Kolo mám, na něm jezdím. Nechci účtenku, kreditku, škodovku, manželku, milenku, no. Mámu mám a u ní bydlím.